Chcel by som teraz privítať Davida Loulu. David bude mať slovo a David je človek, ktorého si ja osobne veľmi vážim. Je to človek, ktorý je pastorom kresťanské spoločenství Vežďáru a zároveň je jeden z lídrov hnutí Prorockí orly v Českej republike. Je to veľmi pomazaný človek a založil alebo chodí zakladať Dávidové stánky uctievania, čo je taký projekt, kedy bude to aj tu v nedeľu v Brne, kedy uctievame Boha, je to o chvále. A tak je to tvoj čas, David. Tak moc děkuji za milé přivítání i za to, že tady můžu být s vámi a vždycky mě těší, když vidím mladí lidi, kteří uctívají Boha. A tady jste hlavně mladí lidi. Já se řadím ještě k těm mladším, už je mi 42 roků, ale pořád se považuji za mladšího člověka. Tak já mám tady téma dneska o skrytém místě. Skryté místo u Boha. Pak tam mělo být ještě taková druhá část o přímluvné modlitbě, ale je možný, že se k té druhé věci třeba nedostaneme, protože to, co je opravdu důležitý a co nejde ošidit, nejde přeskočit, je ten osobní vztah s Bohem. Takže o tom bych chtěl teďka mluvit a jenom možná to tady hodně duní, nevím, jestli je to tím, že nějak špatně mluvím, nebo jestli se to tady rozhlíhá, ale si by s tím šlo něco udělat. A pak bych vás chtěl poprosit, jestli byste pro mě mohli udělat takovou věc, že třeba tady jsou vepředu takový ty prázdné řady, jestli bych vás mohl přizvat a pozvat dopředu, abyste byli blíž, abych s váma měl takový jako těsnější společenství. Nenutím vás, ale jenom vás o to prosím, jestli byste mohli se přesunout. Udělalo by mi to radost. Tak. Tak děkuju moc. Já začnu tím, že řeknu něco o sobě, protože já jsem vyrůstal v nevěřící rodině. Moji rodiče byli nevěřící a nic mi o Bohu neříkali, ani mě neseznámili s nějakými základními fakty, takže já jsem vlastně vůbec nevěděl o Ježíši nic. Nic jsem nevěděl. A dostal jsem se jako mladý člověk ve 12-13 letech k okultismu a začal jsem dělat různé okultní věci, které měly na mě neblahý vliv. A potom se stala taková věc, že když mi bylo 16 let, tak uvěřila moje sestra. Moje sestra byla o rok starší než já a ona byla na nějaké evangelizační akci a vrátila se. Já jsem měl pocit, že se vrátil úplně jiný člověk. Prostě ona svítila. Svítila radostí, svítila svobodou a vyzařovalo z ní něco, co já jsem nedokázal popsat, ale říkal jsem, tohle chci. A z ní to opravdu tak jako vyzařovalo, taková radost, spokojenost, štěstí. A ona byla předtím úplně jiná. To bylo opravdu, jak když se vrátí jiný člověk. A já jsem jí srdce, když mi řekla, že věří v Boha, tak já jsem říkal, já taky věřím v Boha. To je tady taková vesmírná energie, na kterou já se napojím a mám tu sílu v sobě. Jenomže já jsem věděl, že ona má osobu, bytost, s kterou má osobní vztah a já mám jenom energii. A v tom je obrovský rozdíl, protože mít osobu, která člověka miluje a mít energii, tedy mít určitou moc k dispozici, v tom je obrovský rozdíl. A já jsem říkal, já tady přesvědčuju o tom, že věřím ve stejného Boha. Ale já vím, že ona něco získala, něco má a já to chci taky. A tehdy jsem byl pozvaný na takové setkání, asi skupina 20 lidí ze Žďáru nad Sázavou, mladých lidí, 16, 17 let, tak jak jsem byl já starý, nebo mladý, tak jsme jeli, protože to byla katolická skupina. Jo, tak jak tady Jan říkal, že uvěřil, že je katolík, ale uvěřil u protestantů, tak u mě to bylo obráceně, jo. Já jsem teda nebyl ani katolík, ani protestant. Ale přišel jsem tady do této skupiny
A jeli jsme do Kralic u Prostějova a tam nás pozval nějaký farář, který byl Salesián a chtěl, aby jsme tam pomáhali opravovat kostel, tak to jsme dělali. A večer jsme si vždycky sedli na tu farní zahradu, zapálili oheň a teď jsme zpívali, nebo oni zpívali, já jsem se k ním přidal, písně o Bohu a já jsem teda taky zpíval, ale jako rozumíte, jako nevěřící člověk, který vlastně nezná Boha. A mně se tam stala taková věc, že ke mně přišel Ježíš. Já jsem tam seděl u toho ohně na lavičce, byl jsem tam sám, byly takhle ty lavičky byly kolem toho ohně a najednou vedle mě seděl Ježíš. A to bylo tak zvláštní setkání, že já jsem věděl, že je to Ježíš. Nevím, jak jsem ho vnímal, jo? Lidi se mě ptají, jestli jsem ho viděl očima, to já nedokážu vůbec říct. Já jsem jenom věděl, že úplně hmotně, jako, že jsem si, jako kdybych si na ně mohl šáhnout, to bylo naprosto reálný zjevení Ježíše a on nedělal vůbec nic. Ale z něho tekla řeka boží lásky a bylo to takový, že já jsem měl pocit, jako, že mě něco zaplavuje, jako když vás zaplaví nějaká vlna, ale to byla vlna lásky a ještě rozdíl byl v tom, že ona neprotekla jakoby okolo mě, ale ona prošla mnou. Jo. A já jsem se nadechl a říkám, tohle jsem teda ještě nikdy nezažil. Jestli tohle je pravda, tak já proto chci žít celý život. A ono to pokračovalo, já nevím jak dlouho, ale přicházela vlna za vlnou a já jsem si říkal, ta láska je úplně hmotná, jako on mě miluje tak. A já jsem si říkal, a já najednou jsem věděl, já nejsem čistý člověk. Já si to jako nezasloužím, tu lásku. Já nejsem v pořádku něco, ne, že bych jako věděl, takhle jsem zhřešil a měl jsem smilný myšlenky a dělal jsem okultní věci a byl jsem zlej třeba na lidi nebo tak. Já jsem věděl, že jakoby celý jsem špatně vevnitř. Všechno je špatně. Ale tam nebyla ani špetka výčitky, tam nebylo nic. Nic neříkal a pak to nějak skončilo. Ale já vím, že v ten čas, od tohoto okamžiku, Ježíš je v mém srdci. A je to už přes 400 a nikdy jsem toho nelitoval. A dokonce i v nějakých těžkých chvílích v životě jsem vždycky se mohl vrátit k tomuhle bodu, k tomuhle momentu, kdy se mi Ježíš ukázal. A já vím, že je. A vím, že jeho láska je naprosto dokonalá a čistá ke každému člověku. Jakkoliv ten člověk se odvrátil od Boha, zranil Boha, zhřešil, Bůh miluje člověka. A nic vám nevytýká. To neznamená, že nemáme se vzdát špatností a hříchů, ale není to tak, že se zbavujeme špatností a hříchů, aby nás měl rád, ale on nás má rád a když přijmeme jeho lásku, tak tento bod, to, že přijmete jeho lásku, vám dává sílu bojovat a vítězit nad hříchem a nad každou špatností. Není to obráceně. Bohu se nikdo nemůže zalíbit ze své síly, ale Bůh tě miluje takovýho, jaký jsi, takovou, jaká jsi. A já jsem tehdy byl na učilišti. Chceš jen to něco říct? Něco dodat? Klidně mi skákejte do kázání. Já jsem z našeho sboru zvyklý, že mi lidi skáčou do kázání, jo? Doplňujou různě, ani se nehlásí a tak. V pohodě. A teď, že mám mluvit jakoby o osobním vztahu s Bohem a o modlitbě. A bylo zajímavá věc, co se tam ještě stala na tom pobytu, že já jsem začal mluvit s Bohem. Ale já jsem nemluvil s Bohem, jakože říkám slova a nevím, jako, hele, řekl jsem slova, ale já nevím, jako jestli on je slyšel, jestli tam byl příjemce na druhé straně. Já jsem říkal ty slova té modlitby a to bylo jako, že Ježíš je tady a já mu to říkám, takhle mu to prostě říkám. A já jsem vnímal, že on to slyší, přijímá a taky jsem viděl, že se ty věci děly. Já jsem ho poprosil a ono se to stalo, jo. To bylo něco velmi zvláštního, protože Ježíš mi byl strašně moc blízko v těch dnech. Strašně moc blízko. A bylo to všechno naprosto reálný. Jo? Tam to bylo všechno jako kdyby hmatatelný.
Bylo to taky v 91. roce, kdy tady bylo otevřený nebe nad naší zemí. A lidi hledali Boha, s lidma se dalo mluvit o Bohu a každý to chtěl slyšet. No, téměř každý to chtěl slyšet. Tak to byla takové období po pádu komunismu. Tady bylo asi 3 roky takového velké otevřenosti v naší zemi. A tehdy tam byla jedna holčina, která předtím taky byla nevěřící, dělala karate, pak uvěřila a ona jenom hořela láskou k Bohu. A ona mi říkala s takovým jakoby zápalem v očích, mi říká, když jsme končili a odcházeli jsme, ona mi říká, Davide, modli se, modli se, modli se. A šla. A ve mně, já jsem vůbec jako nevěděl co, ale to bylo prorocký slovo, úplně jako primitivní na jednu stranu, ale když to říká Bůh, jo, tak v tom je obrovská síla. To do mě normálně vjelo jako to slovo. Já jsem vůbec nechápal, co jakoby, nevěděl jsem nic o modlitbě, neměl jsem žádný vyučování, jo, ale ona ve mně něco aktivovala tím slovem, že ona mi řekla, modli se, modli se, modli se. Nic mi nevysvětlovala. A já jsem vlastně skončili prázdniny, to bylo o prázdninách. Já jsem přišel na internát, na tom pokoji nás bylo 8 kluků, samý kluci. A já jsem tam přišel, takhle jsem otevřel dveře, ty kluci se na mě podívali a říkají, co se s tebou stalo, ty jsi nějaký jiný. Já jsem nic ještě nestihl říct a tak jsem začal jim vyprávět o tom, co se mi stalo a všichni tomu naslouchali a začali každodenní rozhovory o Bohu, že oni přicházeli vždycky, na něco se zeptali, já jsem nějak odpověděl, tak odešli, pak přišli znovu se ptali. A to bylo každý den, jako oni opravdu je to zajímalo, někteří z nich uvěřili, někteří učitelé tam uvěřili. A bylo to takový opravdu zvláštní čas milosti a boží přítomnosti, která tam byla. A já jsem si řekl, já se chci modlit, já se potřebuju modlit, spojit se s Bohem. A tak, jak jsem byl takový člověk řádu, ale možná trošku zákonník, tak jsem si řekl, každý ráno, budíček je v 6, já budu vstávat v 5 a hodinu se budu modlit. A večer jsem měl přesný čas, kdy jsem chodil do obory, tam byli daňci, mufloni, a to bylo to taková, jsem tam studoval na lesníka, tak to učiliště bylo jako v oboře, jo? Takže to bylo v lese, uprostřed lesa. Já jsem se chodil každý večer, teď nevím přesně, myslím od půl sedmí do půl 8 jsem chodil ven se modlit, protože tam nebyl klid. A pro mě to byl jako život, jo? Ta modlitba, ten rozhovor s Bohem, v tom prostě pro mě byl život. To nebyla otrava, jako že teda hodinu se modlit, jako to prostě byla moje vášeň. Já jsem mluvil k Bohu a já jsem věděl, že on tu modlitbu přijímá. A v tu chvíli on taky naplňoval moje srdce uspokojením, opravdu hlubokým vnitřním uspokojením. A tak se to tak stalo, že já jsem se začal modlit nikdo mě nějak nevedl, nevyučoval za náš národ a za město a za některý lidi a za ty spolužáky tam. A jako strašně mě to bavilo. Jo? Ne potom vždycky to tak bylo, ale v tomhle období opravdu modlitba to pro mě bylo něco, kde já jsem se setkával s Bohem, jakoby úplně nablízko, tváří v tvář. A já to neříkám jako k nějaký svý chvále nebo tak, já to říkám jenom jako příklad, protože já jsem vlastně ani nechápal ty věci, proč to dělám, jak to dělám, nebo jo, postupně pak jsem byl vyučovaný o modlitbě a o těch věcech, ale jakoby můj duch, jo, jak byl probuzený, můj duch byl probuzený, tak toužil po těch věcech. Jo. A byla to taková specifická cesta, i to obrácení. Mě nikdo jako neříkal evangelium, nikdo mě neříkal, teď uděláš tenhle krok, pak ti tady vysvětlím nějaký 4 duchovní zákony, pak se pomodlíš modlitbu spasení a pak uvidíš. Možná budeš Boží dítě. Jo. Nebo něco, já nevím. Jo. Prostě nic, já jsem jenom byl v prostředí, kde se zpívaly chvály Bohu a k tomu, aby se člověk znovu zrodil, jsou potřeba 2 věci. Boží přítomnost, Duch Svatý a Boží slovo. A to Boží slovo tam bylo v těch písních a Duch Svatý tam byl, protože tam byl, se tam rozhodl být. Takže vlastně Bůh jako nepotřeboval, to prostředí samozřejmě bylo důležitý. Těch lidí, kteří milují Boha, nebo někteří, myslím, že ho neznali, že pro ně to byla ta víra jenom taková naučená záležitost, ale z upřímného srdce zpívali ty písně. Ale ke mně tam přišel Ježíš a zaplavil mě takovou láskou, že já vím, že on je.
a že on je teďka tady mezi náma a že chce změnit tvůj život. A má všechno k dispozici k tomu, aby to udělal. Jenom jednu věc potřebuje od tebe, aby ty jsi mu to srdce otevřel, aby jsi mu to dovolil. Může změnit úplně radikálně tvůj život. Všechny věci. A k tomu se dostanu za chviličku. Tak, to byl takový úvod. Zajímavý bylo, že já jsem si myslel, že to tak mají všichni křesťani, že se modlí 2-3 hodiny denně. Já jsem pořád měl pocit, že se modlím málo, jo, když se modlím 2 hodiny denně. A pak jsem zjistil, že ne všichni se takhle jako modlí, jo, tak jsem byl z toho strašně zklamaný, že jsem myslel, že to je úplně jako běžný, že spíš se modlí víc než já, jo, že pak jsem nějak jako zjistil, že to tak asi není. Ale ta láska k modlitbě mě zůstala. Takže pojďme se podívat do Bible, co Ježíš udělal, když si povolal své učedníky. Můžete si se na to podívat v Markově evangeliu 3.13. Tam je napsaná zajímavá věc. Markovo evangelium 3.13. Ježíš vystoupil nahoru a zavolal k sobě ty, které si vyvolil, i přišli k němu. Ustanovil jich 12, aby byli s ním, aby je posílal kázat a aby měli moc vymítat zlé duchy. Nevím, jestli to tam dáte na to plátno. To je prostě skvělá věc. Ježíš si vybral 12 učedníků. On jich měl potom víc, jo, ale co řekl? On si je vyvolil, povolal, aby byli s ním. Aby byli s ním. Dřív, než je poslal vyhánět démony, činit zázraky a kázat, tak první věc, která je zde zmíněna, Ježíš se je povolal, aby byli s ním. A jestli si Bůh povolal tebe, tak si tě především jako svého učedníka povolává proto, aby si byl s ním. Aby si byl v jeho přítomnosti. Aby si žil v jeho blízkosti. A potom je napsáno, poslal je kázat a vyhánět démony a uzdravovat nemocný. Ale nejde přeskočit ten jeden krok, že bychom chtěli vyhánět démony, měnit tenhle svět a nebýt s Ježíšem. Buď by to nefungovalo, anebo by to mohlo i fungovat, protože Ježíš říká v kázání nahoře, že v onen den přijdou mnozí a řeknou, Pane, ve tvém jménu jsme vyháněli démony, uzdravovali nemocný a je spoustu zázraků. Máme to přece jasný. A Ježíš jim řekne, ale neznám vás. Vůbec vás neznám. Běžte ode mě, pachatelé nepravostí. Tvrdý slovo jim řekl. Lidem, kteří vyháněli démony, kteří v jeho jménu, ve jménu Ježíš dělali zázraky, měnili svět. A Ježíš jim řekne takový slovo. To znamená, to nebyli lidi, kteří byli s ním, kteří tenhle bod přeskočili a začali dělat zázraky. Ale jestli je něco, co je úplně klíčový, je, jestli tě Ježíš povolal a povolává, tak proto, aby si byl s ním. A oni byli s ním. 3 roky prostě byli s Ježíšem a ono to mělo vliv na jejich život. Oni začali dělat věci tak, jako Ježíš. To, že byli s Ježíšem, vedlo k tomu, že začali dělat věci tak, jako je dělal Ježíš. Zase mi tady lítají papírky z mojí Bible. Tak. Skutky 4.13. Tam vidíme o něco později, po té, co Ježíš odešel do nebe, tak vznikla církev a apoštolové byli postaveni před veleradu, před zákonníky a ty náboženský vůdce a vládce a oni je zatkli a chtěli je potrestat a oni jim tam kázali na té veleradě takový slovo, to je tady Skutky 4, 12 a 13. A říkali jim, v nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména zjeveného lidem, jímž bychom mohli být spaseni, kromě jména Ježíš. A dokázali to kázání a ten 13. verš, když viděli tito náboženští lidé odvahu Petrovu a Janovu a zhledali, že jsou to lidé neučení a prostí, žasli
poznávali, že jsou to ti, kteří bývali s Ježíšem. To znamená, něco se stalo. Něco se stalo. To jsou ti, kteří byli s Ježíšem. Ty lidi to rozeznali. Ty lidi, kteří na ně koukali takhle zvenku, poznali, to jsou ti, kteří jsou s Ježíšem, kteří s ním chodili. A podle čeho to poznali? Ti, kteří byli obyčejní, neučený, prostý lidi, tam před tou veleradou mluvili s takovou mocí a přesvědčivostí, že oni viděli, něco viděli. A to, co viděli, je tady napsané. Viděli jejich odvahu. Protože mluvit jako, představte si, ty náboženský lidi, jak se tak mračí a teď oni je tam vyslýchají a ti učedníci a apoštolové ví, že mají moc je třeba i potrestat. Jo? A oni tam mluví ostrý slova a dokazují a dokládají, že Ježíš je ten Mesiáš. A oni viděli odvahu Petrovu a Janovu, poznali, zhledali, že jsou to lidé neučení, že nebyli nějak vyučení v nějakých náboženských školách. A přesto mluvili s odvahou a s mocí a poznali, že to jsou ti, kteří byli s Ježíšem. Ty lidi, které máte kolem sebe, ti to poznávají. Jestli chodíš s Ježíšem, není to o tom, že se snažíš dobře vypadat. Snažíš vypadat jako křesťan, že třeba nemluvíš sprostě, nenadáváš, neděláš některé věci. Ne, to dělají i některý nevěřící, žijí poměrně slušný život. Ty lidi poznají, že z tebe něco vyzařuje, tak jak jsem to poznal já na svý sestře. Něco z vás svítí a to je to světlo světa, Pán Ježíš. A teď k tomu skrytému místu. Jo? Protože toto, o čem teďka mluvím, to se děje někde, kde se nedějou ty zázraky. Jestli mi rozumíte. Musí být nějaké místo, kde jste v skrytu s Ježíšem a potom vyjdete ven a ty lidi rozpoznávají, že jste jiní, že z vás něco svítí. Takže já budu teďka mluvit trošku o tom skrytém místě, kde ho můžeme najít. A je to úplně klíčová věc, úplně zásadní věc, která se stává, že se někdy opomíjí a že křesťanům se stane to, že upadnou do jakýhosi, bych nazval, aktivismu. Jedna konference za druhou, jedna akce za druhou, evangelizace, pastorace, služba tam kamarádům, tamto. A najednou se stane, že i upřímný křesťan, který miluje Ježíše, zjistí, že už není s Ježíšem. Zjistí, že už není s Ježíšem. Že se spoustou lidí, spoustě lidem pomáhá, ale už tady neplatí to, byli s ním. A pojďme se podívat do Koloským, 3. kapitola, 1. až 4. verš. Tady je napsáno: Protože jste byli vzkříšeni s Kristem a hledejte to, co je nad vámi, kde Kristus sedí na pravici Boží. K tomu směřujte, ne k pozemským věcem. Zemřeli jste a váš život je skryt spolu s Kristem v Bohu. Ale až se ukáže Kristus, váš život, tehdy i vy se s ním ukážete ve slávě. Takové zajímavé místo, které mluví o tom skrytém, o jakési skrytosti v Bohu. Váš život, tady je napsáno, zemřeli jste a váš život je skryt spolu s Kristem v Bohu. A my potřebujeme tuhle skutečnost, jako kdyby si uvědomit nebo nasát, že my nežijeme svůj život, my jsme v Bohu a On je v nás. My jsme v něm a On je v nás. A to je to bezpečné místo. Hezky to vyjadřuje taky žalmista v žalmu 91. 91.1. Celý ten 91. žalm je o úkrytu v Hospodinu, o bezpečí. Je to dobrý ten žalm proklamovat, když cítíte
nebezpečí, ohrožení, když vám není dobře, cítíte, že vám něco hrozí, máte z něčeho strach, můžete ten žalm číst, můžete ho vyznávat nahlas, můžete ho proklamovat nad svým životem. Je tam spousta dobrých věcí a dobrých zaslíbení. A ten první verš tohohle žalmu 91 je: kdo v úkrytu nejvyššího bydlí, přečká noc ve stínu všemocného. A já bych vám to přečetl ještě v Kralický, nebo protože tam třeba v angličtině, jak King James version tady je, he that dwelt in the secret place of the most high shall, a teď to nedokážu ani přečíst, nejsem úplně nejlepší na tu angličtinu, ale to secret place jako mě tam tak jako zasvítilo, jo. To je prostě tajné místo. To je skryté místo. Jo. A myslím si, že to je jako dobrý překlad. Já se ještě kouknu, co má. Kralická Bible, ta má: ten, kdož z krýši nejvyššího přebývá, ve stínu všemohoucího odpočívati bude. Takže tady je taky jako skryté místo, protože tam ta skrýš. A každý člověk potřebuje mít místo bezpečí, protože v tomhle světě je mnoho nebezpečí, mnoho lidí na nás útočí, na naši hodnotu, říká, nic neznamenáš, pokud nemáš hodně peněz, nejsi nejkrásnější, nejsi nejmocnější, nemáš úspěchy ve škole nebo v zaměstnání, tak se říká, tvoje hodnota jde takhle dolů. Když jsi úspěšný, krásný, bohatý, tvoje hodnota jde nahoru, ale jenom v očích tohohle světa, ne u Boha. U Boha to tak vůbec není. Jo? To je jenom v očích tohoto světa. U Boha každý člověk je stvořený jako originál, který ho Bůh vytvořil a hledí na něj se zalíbením. A má hodnotu. Bůh ti nikdy tvoji hodnotu neubírá, ani neupírá, ale on ti ji naopak vrací. Ale je tady někdo jiný, kdo ti tvoji hodnotu chce znehodnotit, znevážit, kdo chce pošlapat tvoji důstojnost. A Bůh znovu a znovu přichází a říká, ty jsi pro mě důležitý, ty pro mě máš cenu, za tebe jsem zemřel. A teď se tady mluví o tom skrytém místě, kdo přebývá, bydlí, bydlet, znamená to je místo, kde bydlíte, kde trávíte nejvíc času, nebo mělo by to tak, jo? Kde vlastně jste. To znamená, kdo jako přebývá, zůstává, by se to dalo říct. V úkrytu, ve skrýši, nebo na tom skrytém místě u nejvyššího, přečká noc ve stínu všemohoucího. Jestli přijdou těžkosti do tvýho života, nic se ti nestane, protože ty jsi na skrytém místě u Boha. Nic se ti nestane. Jestli na tebe lidi budou útočit, budou tě obvinovat, budou tě pomlouvat, budou se ti posmívat, budou do tebe kopat, nic se ti nestane, protože jsi ukryt v Bohu. Tvůj život je spolu s Kristem skrytý v Bohu. Přečká noc. Noc je obrazem temnoty. Noc je obrazem, kdy přichází démoni a útočí na člověka. Noc je obrazem tmy, kdy člověk nevidí, kudy má jít. A kdy mu není dobře, necítí se bezpečně. Ale i tuto noc můžeš přečkat na tom skrytém místě u Hospodina. A Pán Ježíš o tomhle místě mluví, víte kde? Ježíš taky zmiňuje to skryté místo. Nebo kdo se hlásí? Už tam něco máte, nějakou nápovědu? Tak já vám to teda prozradím. Je to v Matoušově evangeliu a je to tady takové slovo, které Ježíš řekl v kázání nahoře o modlitbě. Když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Ti se s oblibou modlí v synagogách a na nárožích, aby byli lidem na očích. Amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když ty se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se ke svému otci, který zůstává skryt,
a tvůj otec, který vidí, co je v skrytu, ti odplatí. Při modlitbě pak nemluvte naprázdno jako pohané, oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jako oni. Vždyť váš otec ví, co potřebujete, dřív, než ho prosíte. Takže říká, nebuďte jako náboženští lidé, jako pokrytci, kteří se modlí na nárožích a tady říká, aby byli lidem na očích. Aby byli lidem na očích. A on tady říká, ale ty, kdo máš vztah s Bohem, se modli takhle. Vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a mluv s Bohem. No, možná někdo z vás pokojík nemá, že jo? Nebo říká, ale já jsem taky na tom učilišti neměl pokojík, tak jsem chodil do lesa. To byl můj pokojík, to bylo moje skryté místo. To není tolik o tom vnějším, jako o tom našem srdci. Protože my můžeme se zavřít do pokojíku svého srdce, i když jsou kolem nás lidi. Jo? Samozřejmě Ježíš, když víte, jak to dělal Ježíš, jo? No, tak jak on to dělal. Já nevím, jestli tady mám ten jeho verš, jo? Možná tady že to bude asi Marek 1.35, zkusíme to, jestli to bude ono. Protože jestli Ježíš po nás něco chce, tak by to měl dělat, ale jak to měl dělat, když on neměl dům, že jo? Tak neměl tím pádem ani pokojík a vlastně se neměl kde zavřít, protože říká, lišky mají doupata, ptáci hnízda a syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Tak kde on měl pokojík? Víte co? Marek 1.35. Časně ráno, ještě za tmy, vstal, vyšel z domu, odešel na pusté místo a tam se modlil. To může každý z vás dělat. Vyběhnout si v 4 ráno tady na Špilberg třeba, prostě, já nevím, a najít si skryté místo. Ježíš to taky potřeboval. Jestli to potřeboval Boží syn, mluvit s otcem, aby tam nebyli lidi, aby měl klid. Ne, že by neměl lidi rád. Ježíš má lidi rád a má rád společnost. Jo, Ježíš je dobrý parťák, on má rád společnost. On je šťastný, když má kolem sebe lidi. Ale věděl, odkud pramení jeho síla. A věděl, že potřebuje být s otcem. Tak si řekl, půjdu nahoru, abych byl jako Bohu blíž. Jo? Nebo tam nejsou ty lidi. Odešel nahoru, časně z rána, ještě za tmy, aby byl s otcem. Jestli to potřeboval Ježíš, tím spíš to potřebujeme my. Odešel na pusté místo. Jo, někde je na kopce, že odešel na kopec, tady je na pusté místo. Možná odešel na poušť. Možná odešel někde, kde nikdo nebyl, aby byl s otcem, aby s ním povídal. A tam se zavřel. To zavřít dveře je důležitý efekt, jo? Vám to řeknu. Protože víte co, začnete se modlit a v tu chvíli si řeknete, ještě tam tomu musím zavolat, ještě tam tomu musím odpovědět na Facebooku, ještě tam jsem neudělal tenhle úkol, tam jsem ještě ne to. A teďka vám to začne takhle v hlavě vířit. Jo? Pak se to trošku uklidní a přijdou ty hlubší starosti, které jsou, jo? Který vás stíží. Tam tomu jsem řekl nějaký špatný slovo a tak. A teďka vlastně člověk překonává nějaký vnitřní překážky, aby se dostal do té boží přítomnosti. A musí za sebou zavřít dveře, oddělit se od těch věcí, co okolo něj běhají a co si říkají o jeho pozornost. Reklama. Jo? Různé myšlenky vám začnou běhat do hlavu a člověk musí říct dost. Teďka na chvilku zavírám dveře, nebudu řešit práci, školu, kamarády, nic. Zavírám dveře. A teď budu jenom s otcem. To je strašně důležitá věc, co tam Ježíš řekl. Vejdi do pokojíku a zavři za sebou dveře. Není to jako návod, že se mají zavírat dveře, že aby nebyl průvan, ale prostě, aby tam byla ta intimita, ta důvěrnost, tak musí zavřít dveře. Jinak, když budeš mít otevřený dveře a ve vedlejší místnosti budou lidi mluvit, bude tam znít televize, tak ty nebudeš
nepůjde ti navázat spojení s Otcem. Protože necháš ty dveře otevřený a těma dveřma přichází vliv, který ti zasahuje do tvé intimity, do tvé důvěrnosti s Bohem. Rozumíte tomu? Tak řekněte něco, ne? Tak, jo. Tak jestli můžu, Krištofe, poprosit, jestli mi doneseš tam tohle. Já jsem před asi 14 dny nějak přemýšlel, jak to skryté místo taky znázornit. Jo? A protože jsem člověk z přírody, z lesa, tak jsem si říkal nějaký příklad z lesa, Ježíš to taky používal. Protože, a mám tady teda, abyste věděli, abych vás nenapínal, to je sklenička, to je hlína a já jsem vnímal, že mám pro vás, pro tuhle konferenci zasadit 2 fazole. No, takhle, jo. A nesníst, prosím vás, jo. A já jsem si říkal, dám je takhle na stěnu toho, abyste přes sklo mohli něco vidět. Jo, prostě mě to znovu fascinuje. Ta fazole vypadá jako pecka, jako kabínek, že jo? Prostě nic zvláštního, jo? Ale prostě v tom je potenciál života. Jo? A já jsem chtěl, abyste na tomhle viděli právě určitou rovnováhu. Já vám to pošlu a budu k tomu říkat, sledujte, co se tam odehrává. Zasadil jsem to asi před týdnem a tohle se tam stalo. Samozřejmě jsem tomu pomáhal, jo? Ne tím, že bych to vytahoval, to bych tomu moc nepomohl, ale dal jsem to na topení, aby jsem urychlil ten proces. Jo? Tak jestli můžu vám to poslat. Dobře se podívejte na ty fazole, jo. I z boku na ten kořínek. Co tím chci říct? Moje osobní zkušenost, nebo jednoduše řeknu, to skrytý je to, co je pod hlínou, pod zemí. Tam se něco odehrává, tam to klíčí, tam to zapustí kořínek a v tuhle chvíli, kdy to vyklíčí, zapustí to kořínek, se najednou začne něco dít a začne to růst nahoru. Nejdřív to roste dolů a pak něco začne růst nahoru. Ne obráceně. A to jsou důležité věci, které nám na přírodě Pán Bůh ukazuje, protože v našem duchovním životě to musí být úplně stejně tak. A teď si vemte, to je ten náš skrytý život s Bohem, není vidět. Tvůj skrytý život, který ty máš s Bohem, do toho nikdo neví, to do toho nikdo nevidí. To nejde ukázat, to nejde vysvětlit, to nejde popsat. Můžeš se o to pokusit a vždycky jenom ty víš, že se tam něco odehrálo mezi tebou a Bohem v tom skrytém místě. A nikdo do toho nevidí. A to je strašně důležitá věc, protože to se odehrává ve skrytu pod půdou. Ale pokud se tam toto odehrává, tak se nemusíš vůbec snažit být dobrým člověkem a správným křesťanem a něco začne růst nahoru. Úplně samo. A teďka jedno nebezpečí jedna situace je, že se některým lidem stane to, co jsem zmínil, ten aktivismus, to znamená podcení to, co se děje ve skrytu, nemají soukromý čas s Bohem, ale pořád někde běhají, slouží, mluví o Bohu, chtějí druhým pomáhat a najednou zjistí, že jsou úplně prázdný, že nemají co dávat, že jsou úplně prázdný, protože jim chybí ten kořen, ten skrytý rozměr. Ale může se stát i opačný problém. A ten se trošku stal mně, jo. Že já jsem, třeba tak nevypadám, ale já jsem byl strašně plachý člověk a bál jsem se lidí, ještě teď se bojím lidí. A jako jsem se schovával před lidma, jo. To, že jsem měl lásku k přírodě, to byl pro mě útěk před lidma. Jo. Já jsem chodil do lesa, já jsem tam byl s těma kytkama prostě a ptákama. Mně tam bylo dobře, protože jsem nemusel čelit rozhovorům s lidma, který mě vystavovali jako nějakému ohrožení. I když třeba žádné ohrožení nebylo. A já jsem vlastně a pak jsem, tohle jsem dělal jako nevěřící člověk, že jsem utíkal do lesa, byl jsem v lese a tam mě bylo dobře. Pak jsem uvěřil a tímhle místem se mi stala modlitba. Já jsem vlastně do té modlitby utíkal a bylo to boží povolání. Určitě to bylo boží povolání, abych byl s Bohem. Ale já jsem tam chtěl zůstat. Já jsem z toho pokojíku nechtěl vylízt, mě se tam strašně líbilo. Já bych dokázal prostě opravdu
být v klášteře, nebo já nevím, jo. Prostě fakt se modlit, jo, pořád se modlit. Ale to by byl problém, protože já bych jako rozvíjel jenom ten podzemní život, svůj vztah s Bohem. A vždycky, když by něco vyrostlo nahoru, tak jsem to ustřihl. Jo? Aby to nebylo vidět, jako takový křesťan, který si rozvíjí osobní vztah s Bohem a ono se něco najednou dere navenek, protože Bůh chce, aby jsme třeba, abych byl s lidma, abych mluvil k lidem. A pro mě to bylo strašně těžký. Jo? Strašně těžký někam se jakoby dostat a vyjít, jako vylízt z toho pokojíku. A bylo to pro mě i těžký, protože já, když jsem se cítil nebezpečně, tak jsem se začal modlit a vždycky jsem tam utekl před... ono je dobrý utíct, abyste mi rozuměli, dobrý utíkat se k Bohu. Ale já jsem tam utíkal od řešení některých věcí, které už jsem měl řešit. Už jsem se neměl modlit, ale měl jsem se postavit čelem k tomu problému a s tou sílou, kterou mi Bůh dává, tu věc řešit. A to bylo pro mě těžké. A doteďka je někdy. Jo? Pane, tak tě prosím za to, aby si nám dal porozumění tomuto tajemství života. I tomu, co to znamená zemřít, jako to semínko musí prostě zemřít, aby z něho vyrostl ten život. Aby přišla rostlinka, aby ta rostlinka přinesla úrodu. Prosím tě, Pane, za to, abys nám dal porozumět tomuto tajemství tvého království. Tajemství království. O tom, Pane, že ty chceš, aby jsme věci ukrývali, aby jsme měli skrytý rozměr svého vztahu s Bohem, ale že chceš, aby jsme taky měli zjevený rozměr vztahu s Bohem, který na nás ti ostatní lidé uvidí a rozpoznají. Děkujeme, Pane, že u tebe jsme v bezpečí, že u tebe jsme v naprostém bezpečí. Ty nás ukrýváš u sebe a my jsme u tebe v bezpečí. Někdy se toho bojíme. Někdy se možná bojíme té chvíle, kdy všechno stichne. Protože najednou se ozve naše bolest. V tu chvíli, kdy vejdeme do toho pokojíku a zavřeme dveře, tak takový to lechtání, který nám působí tam se zasmějeme s kamarádem, tam se podíváme na nějaký videoklip, tak nás to udržuje jakoby duševně na dobrý vlně, dobrý nálady. Ale jak se to zastaví, tak najednou si uvědomíme, že někde něco je v nepořádku v nás. Že něco jsme zanedbali třeba. Nebo že někde máme bolest nebo neodpuštění. To, že máte neodpuštění třeba, ani nemusíte někdy si být vědomí. Ale ve chvíli, kdy vejdete do pokojíku, zavřete za sebou dveře a řeknete, tak Pane, co? Najednou to takhle máte před očima. A nemůžete jít do té modlitby, protože najednou vidíte toho člověka, který vám ublížil, anebo třeba kterýmu vy jste ublížili, a on tam takhle je před váma. A Pán ti říká, a co s tím budeš dělat teďka? Co s tím uděláme? Jo? A ono jako by je to jednoduchý, zase z toho místa utíct, do toho, tam ještě takhle, jo, a je to povrchní život. Ale Bůh chce, aby jsme byli hlubocí lidi, kteří mají hloubku ve svém životě. A kteří, když říkají slova, tak to není mlácení prázdný slámy, ale kde je opravdu boží moc. A nemusí to být mnoho slov. Nemusí to být mnoho slov. A nebojme se toho. Chci vás povzbudit, nebojte se to dělat. Najít si to skryté místo s Bohem a trávit tam čas. A Bůh totiž má zvláštní zálibu v lidech, kteří tohle dělají. On je totiž ve svůj čas řekne,
jakoby opomine ty vůdce, politiky, náboženský vůdce. Mezi učedníkama, který si Ježíš vybral, nebyl ani jeden farizeus z těch náboženských řad. Rybáři, nějaký zélota, nějaký celník, no ta spodina. A Ježíš si vybíral takovýhle lidi. No, oni se mohli cítit dotčený, oni se necítili, protože Ježíše nebrali jako mesiáše, že? Jako Pána Boha. A Ježíš jako kdyby úplně odsune ty a řekne, no, tak si vyberu tamhle. Koho si vyvolil? Vyvolil si to, co je slabé v očích světa, aby zahanbil ty silné. Vyvolil si neurozené, aby zahanbil urozené. Vybral si chudé, aby zahanbil bohaté. To je jeho božství. Nevím, proč to tak dělá, ale je v tom nějaký boží záměr. Tak si vybral tebe. A vybral si mě, obyčejného dřevorubce. Jo? A počítá s tebou. A to stejný se stalo Davidovi. Saul byl, já už mu strašně dlouho koukám, už se bude modlit. Saul byl prostě vysoký muž, ale to jeho srdce bylo ustrašený, schovával se někde v nádobí, nebo to, když ho chtěl Samuel pomazat, jo, prostě a pak dělal kopance, protože chyběl mu osobní vztah s Bohem. Ale měl pomazání ke králování a mnohé věci udělal dobře. A ne, že by Pán Bůh řekl, tak jsem se zmýlil, tak teďka jako to budu muset napravit, tak nebudu hledat jako ty vysoký, ale najdu někoho takového obyčejného. Jo. Prostě ten Saul měl předpoklady k tomu být dobrým králem. Ale nestal se jí. A teď znáte ten příběh, já teď nevím úplně, když Bůh poslal Samuele, protože teda Saul se zpronevěřil, tak Bůh poslal Samuele, svýho proroka, k tomu, aby pomazal za krále Davida. Ale problém byl v tom, že Bůh neřekl tomu Samuelovi, běž do domu Jíšaje a ptej se po Davidovi, toho pomaž. On mu řekl, běž do domu, jak to tam řekl? Nějak tak je to v 1. Samuelově knize, 16. kapitola. Jo, tady, první verš. Hospodin řekl Samuelovi, jak dlouho ještě budeš nad Saulem truchlit? Já jsem ho zavrhl, aby nad Izraelem nekráloval. Naplň svůj roh olejem a jdi, posílám tě k Jíšajovi Betlémskému. Vyhlédl jsem si krále mezi jeho syny. Proč mu neřekl, koho si vybral? Když měl 8 synů nebo kolik, to přeci potom jako měl složitý, že jo? A teď vidíte to, ten Samuel byl prorok, který znal Boží srdce. A stejně tady udělal takovou jako tělesnou věc, jo? Prostě tak si řekl, přišel tam, když se dostavili ty synové, spatřil Eliába, to byl prvorozený, jistě tu stojí před Hospodinem jeho pomazaný. To bude on, jo, prostě vypadá dobře. Hospodin však Samuelovi řekl, nehleď na jeho vzhled, ani na jeho vysokou postavu, neboť já jsem ho zamítl. Nejde o to, nač se dívá člověk. Člověk se dívá na to, co má před očima, Hospodin však hledí na srdce. Jíšaj pak zavolal Abínádaba, přivedl ho před Samuela. On však řekl, Hospodin nevyvolil ani toho. Jíšaj tedy přivedl Šámu. Řekl, Hospodin nevyvolil ani toho. Tak přivedl Jíšaj před Samuela svých 7 synů, ale Samuel řekl, žádného z nich Hospodin nevyvolil. A Samuel se Jíšaje otázal, tak to už jsou všichni? A Jíšaj odvětil, ještě tady je nějaký takový ten nejmladší, ten je však u stáda. Jako kdyby ho zapírali, kdyby se za něj styděl, měl tam přivízt všechny syny. Jsou takový podezření, jo? Že to bylo nemanželský dítě, jo? A že prostě ho tak jako nebral úplně jako svýho syna. Jo? Protože je to zvláštní, že ho tam nepřivedl, když on chtěl všechny ty syny. A Samuel poručil, pošli pro něj, nebudeme stolovat, dokud sem nepřijdeš. Poslal pro něj a dal ho přivést. Byl ryšavý s krásnýma očima a pěkného vzhledu. Tu řekl Hospodin, nuže, pomáš ho, to je on. A pak a duch Hospodinův se Davida zmocňoval od onoho dne i nadále. Zajímavá věc. Jo. Tak ten Samuel měl pomazat krále a teď tam přicházeli ty synové, ani jeden z nich to nebyl. Koho si vybral? Toho,
posledního, na kterýho tatínek zapomněl, který byl u ovcí. A Bůh řekl, to je on, toho mi pomaž. A co dělal David? My víme, že on zpíval žalmy, už když pásl ty ovce. On si rozvíjel svůj vztah s Bohem. On se nestaral o to, že si bude králem. On netoužil být králem. Ne, že by neměl asi možná jako kluk, že si přál ledacos. Ale on si hleděl těch oveček a rozvíjel svůj vztah s Bohem. A najednou Bůh sám řekl, zavolejte ho, bude králem. To se může stát i tobě, že si tě Bůh povolá. Nevím, jestli si umíš představit, že bys byl třeba ministrem nebo, já nevím, slavným zpěvákem. Asi možná sníte třeba takový sny, jo? Nebo že budete prostě opravdu úspěšný podnikatel. A já to tady neříkám proto, že bych vám chtěl ukázat právě to otočit a říct, a tehdy budete mít hodnotu. Vy jako hodnotu máte už teď. Protože nejde o to, na co hledí člověk. Člověk se dívá na to, co má před očima. Vidí, jaký máte vlasy, jak se vystupujete, jestli jste příjemný člověk nebo to. A Bohu to jakoby je jedno. Bůh se dívá na to tvoje srdce. A pořád se tam bude dívat. A nikdy se nenechá zmást tím, že by si někdy řekl, aha, je... A dokonce a mu nevadí, že někdy uděláme chybu, že něco blbě řekneme, nebo se prostě něco nezvládne, nějakou situaci. Mu to fakt opravdu nevadí. Jo? Protože on zná to tvoje srdce. A jestli to srdce je srdce, který ho hledá, tak Bůh je úplně šťastný. A je normální, že budeš dělat chyby. Ale Bůh bude vždycky hledět na to tvoje srdce. Ne na ty tvoje výsledky. Jestli jsi byl vždycky úspěšný, jestli máš samý jedničky, jestli ti všichni chválí v práci, nebo já nevím co. Bůh se bude vždycky dívat na to tvoje srdce. A to srdce se formuje na tom skrytém místě s Bohem, když jsme s ním. Takže jsem asi ve třetině tohohle slova. Teď bych měl začít o té přímluvné modlitbě a tak, ale já si myslím, že už to asi nebude pravda. Nevadí, ne, že to takhle, že už bychom dali modlitby teďka a chvály, a abych vás úplně neumořil tím povídáním. Ale fakt jsem si to poctivě připravil, když tak vám to tady mám napsaný, jo, ale příště třeba. Třeba zase za rok, jo, když si... Takže... Přece jenom jsem jednu věc zapomněl. Ještě vám přečtu. Mám tady knížku, kterou jsem napsal. Je to takový výběr citátů mistra Jana Husa. A on tady říká o modlitbě docela hezký věci. Jo? Tak se mi to líbilo, tak jsem si říkal, to si nemůžu odpustit, že bych vám to nepřečetl. Modlitba je mluvení nebo konání, které zbožně pozvedá mysl do Boha nebo k Bohu. Lidé vesměs nazývají modlitbou vyslovené prosby, ale svatí ne tak, protože ti více hledí k pozvednutí mysli, než k hlasu k Bohu. Pokud to člověk ví, promlouvá k Bohu hlasitou modlitbou. Ta modlitba má oheň lásky, teď poslouchejte, jo, ta modlitba má oheň lásky, který ji k Bohu silně pozvedá. A 2 křídla. Poznání naší psoty, to už asi nevíte, jako co je takový slovo. Jo? Psota je jakoby naše bída, naše ubohost. Blbě se to překládá do angličtiny, já to chápu. To se dá číst jedině v originále, jako jo, prostě opravdu. Když chce někdo číst Husa nebo Komenskýho, musí se naučit česky. Poznání naší psoty a poznání Božího milosrdenství. Na jednu stranu uvědomění si, že jsme bídní lidi, na druhou stranu, že Bůh je dobrý. A ta 2 křídla nesou modlitbu vzhůru s láskou, protože pokud není láska, modlitby nejdou vzhůru k Bohu. A pokud člověk nemá čisté myšlenky, které modlitbu rozjasňují a k tomu zbožnost, pak modlitba jen smrdutě kouří. Proto, milý brachu, pokud nemáš lásku, čistou mysl a zbožnost, nesmrať a nekuř.
O milý Bože, kolikrát já hříšný tvé svaté lásce zasmradím a zakouřím. Tak vidíte, jako měl smysl pro humor a ještě navíc sám přiznává, že ne vždycky se modlil úplně s čistou myslí a že někdy opravdu taky ta modlitba Bohu nevoněla, jo? Ale to není žádná tragédie, jakože prostě jde opravdu o to, aby my jsme měli to srdce, který Boha hledá. A protože v tu chvíli, i když člověk udělá něco špatně, tak mu to Bůh ukáže a člověk přijde znovu a řekne, jo, to jsem udělal špatně, se omlouvám. A on mu řekne v pohodě. Jako je to úplně takhle jednoduchý, jo? Protože on pořád hledí na to srdce. Jo? Protože naopak můžou být lidi, kteří žijí úplně vzorně, prostě plní všechny normy náboženský a tak, ale jestli tam nemají tu lásku k Bohu, tak nemají to nejpodstatnější. A jiný, jako hříšná žena, prostě byla opravdu hříšná ženská. Přišla k Ježíši a neřekla jediný slovo, neřekla, prosím tě, odpusť mě nebo něco. Vzala nádobku vonavýho oleje, přišla nebo plakala na Ježíšovy nohy. Ty slzy otírala s tou špínou z Ježíšových nohou do svých vlasů a líbala ty Ježíšovy nohy. A Ježíš řekl, běž, je ti všechno odpuštěno. Jo. Protože ona prokázala velkou lásku. Nebylo to vůbec o slovech, co se tam stalo. A ona byla velká hříšnice. Tam je napsáno, že to byla veliká hříšnice. A Ježíš viděl to srdce. A prostě to byla naprostá odevzdanost, že když tohle ta žena udělala. A náboženští lidi se zlobili, protože oni měli svůj život v pořádku. Ale v srdci byli špatní lidi, jako zkažený. A Ježíš je tam konfrontoval. Říkal, jí bylo mnoho odpuštěno, proto mnoho miluje. Takže já bych teďka chtěl dát takovou výzvu, jestli by vy, kteří cítíte, že vám nejde, jako i když se třeba zavřete do toho pokojíku a chcete být s Bohem, že vám s ním nejde navázat vztah. A chtěli byste se s ním propojit opravdu srdečněji a zakoušet tu jeho přítomnost ve svém životě. Přijďte dopředu, my se za vás budeme modlit. Já bych pozval Barnabáše Kaňku, a aby se přišel taky modlit, Naďu, Krištofa, Mercedes je z Kanady, tak ta se bude modlit anglicky, já se předpokládám, že vy umíte anglicky, kdyby ne, tak když tak se pokusíme nějak zajistit překlad. Mercedes, please come here. A to je takový tým. A můžou tady znít chvály. Nebojte se opravdu přijít pro modlitbu, nebude to bolet, doufám. A někdy třeba může bolet, já nevím. A budeme se za vás modlit, aby Pán dal nějaký průlom, aby se vás dotknul. Je to hrozně jednoduchý. Nám to přijde někdy těžký, protože jsme se hodně snažili a nešlo to. Ale najednou to jde. Jo. A já nevím, čím to někdy je, jo. Prostě rozhodně má cenu udělat to, že se zvednete. A jestli to chcete ve svém srdci, tak přijďte dopředu, my se za vás budeme modlit.